Tahle zmrzlinová kolaborace tenisek se vyprodala během pár vteřin a dnes se přeprodává i za víc než $13 200 a dělá to z ní jednu z nejbizárnějších tenisek roku 2020. Nike se tehdy spojili s Ben Jerry's, aby vytvořili Chunky Dunky, boty pojmenované podle jejich slavné zmrzliny Chunky Monkey. Design obsahoval modré nebe, zelené kopce, žlutý svůž jako rozteklou zmrzlinu a dokonce i umělou kravskou srst uvnitř. Ty nejexkluzivnější páry dorazily v obřích kelímcích na zmrzlinu a stály jen 2200 korun, ale s pouhými 25 páry na obchod byly prakticky nedostupné. Do 24 hodin se jejich cena vyšplhala přes 22 000 korun a dnes se prodávají i za 13 milionů korun a speciální balení dokonce za dvojnásobek. Tím, že Nike místo spolupráce s módní značkou nebo celebritou sadili na zmrzlinovou firmu, vytvořili nejdiskutovanější botu roku 2020. Tahle spolupráce dokázala, že ty nejnepravděpodobnější partnerství často vytvářejí ty největší kulturní momenty. Tohle je jen ukázka toho, že najít si vlastní cestu k propagaci je daleko lepší než využívat standardní kanály. Pro podobné typy a příběhy z biznisu sleduj tenhle profil.